Dámy, pánové, dobrý den, tedy už oficiálně. Ještě jednou vám vysekávám poklonu, protože jsem z vysokoškolského prostředí. Rád bych říkal, že to není dávno, co jsem z nich vzešel jako student. Už bohužel obličej prozradí za mě, ale furt se pohybuji jako přednášející, takže znám některé pravidelné zákonitosti. A nutno dodat, před vámi smekám, protože vždycky mě napadalo při pondělku v květnu, sice chladno, což přednášejícímu napomáhá, ale zkoušky se blíží a tisíc dalších povinností, takže sám jsem byl zvědav, kolik těch železných duší, tváří přijde. Zvlášť potom vlastně, když už jsem měl možnost tady v Českých Budějovicích se s vašimi kolegy vlastně dvakrát potkat. Než se představím, tak možná řeknu to úplně zcela zásadní, protože sám si pamatuju, že se vždycky za nás říkalo, a těžko bych mě velmi překvapilo, kdyby se to změnilo, že kvalita přednášejícího se pozná podle toho, jak naznačí, jak dlouhá bude přednáška, co bude chtít na závěr svého semináře, jaké se dělají atestace a kdy budou pauzy. Zaplať pánbu, tato věta 2 až 7 neplatí, takže já rovnou navážu, že délka bude optimální tomu, jak vás bude bavit téma a jak bude intenzivní debata. Co se týče pauz, budou takové, jak se je uděláme, případně jak navrhnete, ale já se pokusím tam v jednom celku. I z toho titulu, že bych nejprve se s vámi zkusil pobavit o tom, co mi jde hlavou v souvislosti jakoby s evropskými volbami a nějakém strategickém uvažování. Mám tu čest být na ekonomické fakultě, takže se na to pokusím podívat vaší optikou, to znamená pragmaticky, racionální a svědomím toho, že mám tu čest promlouvat chytrým, pragmatickým, racionálním lidem, kteří do značné míry v tomhle prostředí už se pohybují a zaplať pánbu je to pro ně svého druhu věc všední. Z toho titulu taky bych vás chtěl vyzvat, i tím, že tady vidím některé tváře, které jsem měl možnost už potkat předtím, asi vám mohu stvrdit, že úplně nejoptimálnější, mě to rozhodně nejvíce svědčí, mám zkušenost, že to kolikrát bývá to nejlepší možné. Tím vás chci vyzvat, vstupujte do toho, cokoliv by vás zaujalo, s čímkoliv byste nesouhlasili, měli byste pocit, že jsem něco zapovídal, že jsem něco nedovysvětlil nebo nedoobhájil, nebo zkrátka jste měli jiné vidění na tu věc, prosím, hned reagujte, budu rád. Protože jednak mám zkušenost, že takové to nechávání si to až nakonec znamená, že se to často utopí, zapovídá a už je to takové to domýšlení, k čemu ta reakce byla, co jsem kdy říkal, ale víc já jsem schopen některé věci opravdu autenticky dozapomenout. A plus mám i tu zkušenost na sobě, takovou mnohokrát oskoušenou, že většinou ten, kdo se ptá, tak nutno dodat u mě automaticky hrdinou, protože většinou dalších 5-6 lidí to napadá, ale neodváží se. Takže naopak já musím říct, že takovým lidem velmi děkuji předem, velmi kvituji tedy jejich přístup, protože velice často vystihnou fakt důležitou podstatu, kterou je dobré nějakým způsobem pojmenovat, popsat, pohádat se o ní tady, nějak si prostě to obhájit. Takže z toho titulu vstupujte do toho už i proto, že toto měl být stručný úvod a vidíte sami a vaši zase znalci, kteří už to absolvovali a můžou potvrdit, že já mám trochu problém, že mě to začne bavit a tak se tak trošku do toho sám vtáhnu a teču jako vodopád a ze stručnosti se stává takový poměrně dlouhý dialog, kdy se dokážu sám se sebou pohádat a nedávám prostor tolik posluchačům. Takže tím je vybízím, vstupujte do toho. Je to nejlepší korektiv mě a mám zkušenost, že je nejlepší koření celé debaty. Ještě abych, než vzpomenu tu materii nebo ty důvody, které jsem si v úvozovkách připravil, protože vím, že se budete na to nahlížet velmi racionálně a že uvažujete často a velmi logicky jako správní hospodáři, to znamená má dát i dál, tak i touhle optikou jsem se pokusil na to sice humanitně vzdělán, ale číhnout. Přinejmenším mě pomáhá zkušenost OSVČ, to člověka vrátí velmi rychle do reálu. Takže než jako vyjmenuji ty argumenty, proč si myslím, že ty evropské volby stojí za pozornost, tak ještě stručně ke mně, abyste vůbec si když tak udělali představu, kdo vás tady takhle v pondělí předpoledne vytrhl. Moje jméno je Jan Kubáček, vzděláním jsem politolog, nutno dodat teda i poměrně vášní.
Věnuji se vlastně, a proto to tam taky občas budu převádět, hodně politické analýze, tam mě v podstatě živí. Jinak tomu vášní je politická komunikace, politická psychologie, politický marketing, všechno s tímhle spojené, protože, a asi už jste si toho zkoušeli, když si připravujete spoustu věcí do praxe, nebo když vyjednáváte s klienty, nebo když prostě snažíte někoho získat, přesvědčit, že často ta debata vedle racionálních argumentů je velmi psychologická, velmi iracionální a postavená hodně na psychice. Politika taky, řekl bych ještě o to víc. A proto se snažím vedle toho, že se věnuji právě třeba lobbingu, vyjednávání jako oboru a snažím se tady i praxi, tak se snažím právě přenést tam i tyhle pohnutky a případně občas tam se pokusím hodit tu optiku té politické psychologie, politické komunikace, protože možná někteří už si to sami zkoušíte, třeba jste už aktivní ve veřejném životě a nebudem si nalhávat, že vysokoškolské prostředí, cokoliv dělání s kolegy, kamarády, studenty, cokoliv studentského iniciativního je naprosto obdobné a není téměř rozdíl oproti politice. To znamená, to, co vás teďka rozčiluje, to, co dnes máte pocit, že se s někým nemůžete pořádně dohodnout, že do toho neustále někdo vstupuje, že je těžké lidi přesvědčit, že je důležité, že je velice náročné tu věc dotáhnout, aby fungovala tak, jak fungovat má. Můžu vás uklidnit, toto je nejlepší škola, nejen pro život, protože to bude furt stejné, ale i nutno dodat pro tu politickou, případně veřejnou práci, protože dost dobře je možné. A má zkušenost je taková, že i když sedím se studenty a řešíme cokoliv, tak mám většinou zkušenost, že ty, co říkají nejvíc ne, nebo si říkají, tohle bych nikdy nedělal, to mě nikdy nepotká, tak tam většinou skončí. Nebo velice brzy jim to život, téměř jak kdyby to byla pro někoho výzva, tak jim to pro život připraví. Neboli jsem doslova přesvědčen, a to není floskule, že i při tomto počtu, kterém tady jsme, reprezentativním, i mimochodem z toho titulu, že jste ochotni vůbec tu cestu sem podstoupit a o tomhle tématu se bavit, je velká pravděpodobnost, že mezi vámi tady sedí několik budoucích, myslím si, že tím pádem asi i houževnatých a tím pádem dobrých vyjednavačů, lobbystů, protože neustále pro něco lobujeme a snažíme se přesvědčit okolí, snažíme se je získat. A vůbec není vyloučené, protože od tohoto je krůček, že se časem můžete ocitnout blízko buď komunální, regionální politice, a to je skok do té celostátní, to pak letí, to na něm koukáte ani to, nebo vůbec není vyloučené, a vřele to doporučuji, pokud byste tu příležitost měli, že budete někde stážovat, že si tu praxi zakusíte. Je jedinečná, můžu vám říct, že pro toho, kdo to úplně nezažije, nepopsatelná, to sami zjistíte, protože ten rytmus prostě probíhá jinak, ale je nesmírně užitečná do života. Protože si uvědomíte, co lidi v reálu zajímá, na co slyší, kolik pozornosti jsou schopni obsáhnout, čeho se bojí, co je těžší. Výhodu mají ženy, protože ty to zažívají často s mužem, že vědí, že je potřeba jít jednoduše, logicky a začít koncem, neboli tím podstatným. Čili pro ženy je svět političná, lobbingu, vyjednávání víc než blízký, neb to dělají, neb kdykoliv s partnerem, manželem, přítelem, rodinou nebo muži v rodině, cokoliv lobujete, ať je to víkendový program, návštěva vaší mamky, budoucí dovolená, či další a další zásadní momenty, tak ono je to velmi podobné, musím potvrdit. Protože, a to je jenom takový momentek, proč vlastně tak i se nahlížím hodně na tu evropskou problematiku nebo na to evropské volby, vy vlastně často zjistíte, že ti nejlepší lobbysté, a měl jsem možnost pár jich zažít, jsou lidé opravdu s jednou dobře, a tady je to stylové v České Budějovicích, kde by chtěl žít každý, jak zná, jak říká náš nejoblíbenější, nejslavnější rodák Jara Cimrman z Libereckého kraje, tak v metropoli Kohinoru vás můžu uklidnit, že pokud máte dobře naostřenou tušku, tak už máte půl úspěchu, protože já jsem si vždycky myslel, když člověk načítal ty manažerské knížky a psychologické a komunikační, znáte to, jak být úspěšný ve 20 krocích, jak do 5 minut prodat, já nevím, vysavač a tak dál, a tisíce dalších skvělých věcí, které se neustále opakují, tak byl jsem překvapený, že potom vám přijdou dobří lobbysté, kteří vám přijdou opravdu s jedním bílým papírem, jednou dobře naostřenou tuškou, ale jsou to lidé, kteří vědí, co chtějí, jak chtějí, mají to dobře strukturováno, jdou si za tím, nedělají takové to typu, nějak se to vyvine, nějak to vyřešíme na místě, tomu nepodléhají, jsou houževnatí,
To si myslím, že vás právě může velmi dobře spojovat. A nutno dodat, umí jednu věc, umí velmi dobře přečíst tu druhou stranu. Umí se na tu materii, na to téma, na ten argument, na ten cíl, kterého chtějí dosáhnout, podívat optikou právě té druhé strany, co by chtěla, co by usnadnilo, co by udělalo život lepší, případně, aby se ta protistrana nemusela tolik bát. A nebudou na to velmi chytře, že zkrátka, jak se říká, v poušti zapálí oheň a sami ho uhasí. Ty máme vůbec nejradši, takové ty, co si v úzovkách nejprve vytvoří ten imaginární problém a pak ho především v podstatě velmi úspěšně okamžitě utnou a dotáhnou do úspěchu a dotáhnou do vyřešení. Čili touto drobnou odbočkou jsem v podstatě chtěl říci, že na vás nahlížím i jako na budoucí z velké logiky a praxe vyjednavače, protože podělí houženatost, Kohinor a to, že když studujete takovéhle obory, tak se stejně budete pohybovat hodně v velmi pestré prostředí, nejen zahraničně, ale i pestré prostředí výzvami. Takže proto i možná, proč mám a vysvětlím i ty důvody, proč si myslím, že ty evropské volby stojí za návštěvu. Víte, asi kolegové mohou potvrdit, že já jsem vzpomínal, když jsem se s nimi potkával, tak já nemám rád, já ten patos mám vždycky až v závěru, tak nemám rád takové ty úvodní, vždycky, že je dobré chodit k volbám, že to dělá jako člověka lepšího. Na rovinu, myslím si, že teda ano, to nebudu nalhávat. Jo? Jednak já jsem takový pravidelný chodič, ač už je to velmi často těžké, že musíte zavřít co kdyby jedno oko, někdy až dvě a je velmi těžké vymyslet a vybrat si aspoň tu lepší variantu z těch variant, ale myslím si, že těm volbám speciálně evropským je důležité jít z toho titulu, že nás čeká období a vidíte to, asi pamatujete přinejmenším ty známé tváře, že když jsme se potkali v únoru, tak jsme se bavili nějak o Brexitu. Naštěstí jsme to teda oboustranně ukončovali velmi prorocky, že všechno bude jinak a potvrzuje se, že stále je. Ale to není jenom Brexit. Prostě ty úkoly, které vzejdou pro ten nový tým, té 21 za Českou republiku, bude tentokrát velmi široký a bude poměrně hodně náročný. Jak se někdy říká, že jsou volby, oni kde jakoby maximálně řešíte pár drobností, co se týče investic, anebo nějaké drobné míry, drobné míry daní, nebo zkrátka, jak se říká, takové ty volby do pohody nebo do slunečného počasí. Tak tentokrát ti, co mají rádi takové ty výzvy a takové ty události často osudového charakteru, kdy si říkají, já tam půjdu, až fakt má něco smysl rozhodovat, kdy budu mít pocit, že to mohu vůbec ovlivnit, tak tentokrát, upřímně řečeno si říkám, myslím si, že to období přichází, protože když to vezmete jenom taková pětice těch nejdůležitějších, Brexit, nějakou formou bude a ta kocovina bude velká pro Británii, ale v podstatě i pro ty, co v té klubovně zůstanou, tedy i pro nás. Velké téma obecně bezpečnost všeho druhu. Nejen ta vnější, migrační, s vnějšími hranicemi spojená, ale samozřejmě často i ta vnitřní, která bude přibývat. To je nejen ta kybernetická, ale já rovnou přidávám taková ta sociální živelna tečka, kdyby nebylo, ale ono stejně se nic nemění, akorát ten květen je chladnější, ale to, co donedávna bylo maximálně zrušeným rozhovorem našich nadšených členů, botaniků, zahrádkářů v rodinách, babiček, jestli prší, neprší, jestli málo nebo příliš, tak teďka se v podstatě stává vitální otázkou celé společnosti. A ostatně, já velký nadšenec cyklistiky, turistiky všeho druhu, a tady prostě máte překrásnou krajinu, která pro mě vždycky byla i sympatická tím, že jsem říkal, že jsem přejížděl z louže do louže, tak když teď najednou vidím, že i Českobudějovicko má prostě problém s vodou, tak když už tady, tak jak to bude vypadat jinde. Je vám jasné, že samozřejmě to bude mít velké ekonomické dopady, velké dopady na kvalitu života, úplně se změní témata i voličsky. Nemluví o tom na kvalitu, cenu potravin a dalších záležitostí, ale samozřejmě má to velký přesah i za vně hranice, protože to samozřejmě umocňuje určité jakoby stěhování národů nebo přinejmenším společenský neklid.
Neboli Evropský parlament a s ním národní parlamenty logicky budou řešit i takováto témata, která budou velmi důležitá. Pak velkým tématem, teďka poměrně oživeným, protože vyšlo i časování, je samozřejmě spotřebitelská tematika. U nás často přenášena do symbolu dvojí kvality, ale ona bude mnohem širší. Myslím si, že ji sami zažíváte jako majitelé mobilů a toho báječného dindání a domlouvání podmínek. To je jeden ze segmentů. Bude velmi úzce se přenášet i do dalších oblastí průmyslu a služeb zejména. Neboli v podstatě tohle pětiletí, které je před námi, bude hodně ovlivňovat nejen naše práva a možnosti jako občanů, příjemců, uživatelů, ale myslím si, že do značné míry i vás, budoucích podnikatelů, manažerů, vyjednavačů, aktivních lidí, kteří nějakým způsobem jakoby obchodnicky fungují, vystupují a reprezentují české a v českém prostředí a případně české a mezi zahraniční prostředí, které logicky do toho také vstupuje a spadává. Další velkým tématem vedle spotřebitelství, vedle toho té otázky bezpečnosti, vedle té otázky, jakoby kam dál po Velké Británii, bude samozřejmě také otázka ekonomiky. Protože bohužel kola zpomalují ekonomického růstu, naštěstí se nezastavují, zaplať pánbů, ale jsme a uprostřed nějaké války o celní bariéry všeho druhu. A samozřejmě pro nás je to důležité téma, protože my jsme velmi otevřená, co já bych to říkal, ostatně vy to sami víte a asi často zažíváte ve svých oborech, jsme velmi otevřená, velmi proexportní ekonomika a u nás je ta svízel, že nám to přichází dvakrát. Nám to poprvé, kuriozně možná zásadněji, ač to není úplně přímé a viditelné, přichází bojem o celní bariéry a zpomalením Číny, protože jedním z největších dodavatelů je Německo a jedním z nejdominantnějších dodavatelů vedle Nizozemí, Německu jsme i my, Česká republika. Samozřejmě do toho promlouvá otázka Velké Británie, nějaký pátý, šestý, podle toho, jak se to počítá, někdo říká čtvrtý, ale to je čistě jakoby debata statistik, ale každopádně jeden z nejrelevantnějších ekonomických trhů zase pro české výrobky. Neboli jinými slovy, i ta naše 21. toho, jak bude kompetentní, jak bude znalá, jak bude zkušená, bude muset řešit i toto. Protože pro nás jakékoliv uzavírání, omezování jak Schengenu, tak de facto něčeho jako ekonomického Schengenu, jako nějaká témata dvojitého zdanění, jiného přístupu k českým službám, českým firmám, je samozřejmě velmi zásadní a velmi důležitá. Neboli vřele doporučuji, pokud třeba zvažujete jít tam a říkáte si, jaká témata, a jestli ta témata za to vůbec stojí, tak rovnou říkám jedním dechem, tato témata se nabízí a jsou poměrně hodně důležitá. Pro nás nejen občansky, ale i kvalitou života, i nějakým budoucím růstem, rozvojem, ekonomickým prostředím, jeho otevřeností a vůbec jakoby zdravím ekonomiky. Samozřejmě s tím úzce souvisí, a slibuju, už se budu přehopovat dál, i obecně zlepšení prostoru, prostředí, atmosféry v klubu. Protože Brexit taky není jenom bleskem v otevřené krajině, v otevřeném, netušeném, slunečném počasí, ale ono se k té bouři schylovalo. A vidíme, že ta atmosféra v Evropské unii je velmi otevřená, ale otevřená dvěma směry. Buď, že se uvolní, že se zkrátka některé smlouvy dotáhnou, začnou se vymáhat, a začne jisté dorovnávání dvou světů, těch starých členských zemí a těch nových členských zemí, nebo nás donutí přístup ještě některých jiných členských zemí, že se začneme v úzovkách jakoby nacházet v podobném, to je ostatně, vidíte sami teďka případ Rakouska a Vyšegrádu, Rakouska a České republiky, že najednou přišly objektivní okolnosti, kdy převládlo to, co by jinak racionálně každý očekával. To znamená stejné zájmy, stejná velikost, podobná kultura, podobné prožitky, podobné radosti, podobné vzájemné hříchy. Dlouho se tak nedělo, protože tam neustále byla ta logika té jakoby symbolické železné opony. No a pak se objevil fenomén nejen migrační krize, ale další jakoby ekonomické výzvy a větry, zejména z Asie, a ukázalo se, že něco jako společný zájem společně uvažujících zemí, společně velkých, společně
podobně lidnatých prostě funguje. Takže je možné, že i tohle kuriozně do toho promluví, ale každopádně, když se podíváte dnes na ten výběr, na tu debatu, kdo by do toho evropského dresu nastupoval, tak pro ně bude velký úkol se vlastně prosadit. Prosadit a začít mnohem více tlačit na to, aby ty smlouvy, které jsou, se naplňovaly a praxi fungovaly, protože pokud se tak dít nebude, tak naopak může dojít k druhému extrému, že ta atmosféra bude stále dusnější, dusnější a bohužel smutná pravda v politice je taková, že lidé, když se napálí populistou, radikálem, extrémem, tak bohužel se často nevrací tam, kde ta jejich cesta začínala, ale mají tendenci hledat dalšího krysaře, který v úzovkách přijde a symbolicky jim řekne, já ten problém vyřeším, neboli dalšího populistu, dalšího radikála, nebo člověka jakoby velmi neukotveného a v tom je to velmi nebezpečné. Jinými slovy, se obávám, že pokud bychom dál dupali jenom na plyn a nectili brzdu, tak za chvilku ten Evropský parlament a odvislé instituce mohou být velmi roztříštěné, velmi svárlivé, velmi hádavé a může docházet k obrovským problémům. Neboli teď tak trochu jste symbolicky i v situaci, že opravdu rozhodujete buď o tom plynu, nebo o té brzdě, nebo o nějakém tom dobrém, rozumném, vyváženém řidiči. Teď samozřejmě racionálně. Proč vůbec evropské volby vám stojí za tu cestu, zvlášť když bude asi hezky, jak bývá, v tu chvíli to těší. Je několik důvodů proč. Kuriozně, když to vemu teď optikou a omlouvám se, že někdo možná řekne, že to zbytečně snižuju na něco velmi ekonomizujícího, ale když bych bral hypoteticky, že mají jistou cenu, tak de facto vy si koupíte víc než v jiných volbách. Z jednoho prostého důvodu, chodí méně lidí. S velkou pravděpodobností přijde něco kolem 20%, všechno navíc bude velké překvapení, protože dám jenom pro srovnání, příklad předchozí dvoje volby bylo 18%, ty první historické dva měsíce po vstupu České republiky do Evropské unie byly o 28%, takže si řeknete, když ta atmosféra byla taková opravdu jakože poprvé historická, jedinečná, velká očekávání, někdo byl i třeba velmi naštvaný, ale zkrátka čekali byste, že ty emoce budou jakoby vyhraněné, silné, že tedy i ta účast bude velmi reprezentativní a byla necelá to třetina. Teď jsme někde, můj odhad soukromý je okolo 20%, ale má to pro vás jeden bonus. V podstatě každý, který se k těm volbám vydá, tak kuriozně si vlastně dosáhne mnohem více, protože tam zkrátka nebude tolik konkurence, nebude přeplněno, takže kuriozně váš vlastně hlas ve výsledku má větší váhu, protože tak trochu to bude souboj menšin. Souboj disciplinovaných, volicky vyhraněných, angažovaných, něčím charakteristických menšin, které v podstatě budou mít šanci do toho výrazně promlouvat. Nejen tak, jakého si vyberou europoslance, ale je nutno dodat, že říkám, i někteří chodí jen z toho titulu, že si uvědomují, že vlastně, když nějaké subjekty začínají, nebo třeba dlouho jsou, ale nedaří se jim dostat do popředí, tak evropské volby jsou jednou z příležitostí, že buď to může dopadnout a to europoslance mohou získat. Klasický příběh minulé volby, kdy se to vlastně těsně podařilo svobodným, těsně nepodařilo pirátům, ale předtím vlastně nikdo netypoval, že by vůbec takové subjekty měly šanci té konkurenci velkých stran uspět. A ukazuje se, že tyhle modely chování se opakují. Zároveň někteří tam chodí z toho titulu, že si uvědomují, že v podstatě od procenta, jednoho procenta, které získá ta daná platforma, ten subjekt, ten kandidát, jeho kandidátka, tak už vlastně získává bonus za získané hlasy. Neboli, že je to často příležitost vlastně pro ně se nadechnout a začít získat podporu i finanční a vlastně mají šanci dál a mnohem intenzivněji promlouvat do politiky. Často se i ukazuje, že ten úspěch v těch evropských volbách často těmhle stranám vlastně pomůže dál růst. Takže pokud jste někdo takový jakoby symbolický zahradník, rádi vysazujete nebo rádi vidíte, když něco roste a daří se tomu, tak evropské volby jsou pro vás úplně ideální, protože máte možnost hodně sázet, hodně v úzovkách vidět růst. Pokud jste obchodníci a slyšíte opravdu na to, má dát ti dál, neboli za mou investici chci co nejvíc, tak vám můžu burziánským pohledem a burzovním slovníkem říci, toto jsou volby pro vás, protože opravdu váš hlas kuriozně má mnohem větší hodnotu. A omlouvám se za tato slova, ale beru to velmi, velmi pragmaticky, velmi racionálně, mluvím s chytrými lidmi, mluvím na ekonomické fakultě,
tak a nepřecházíme do procent a nepřecházíme do nějakých matematických šílených nerovnic, kde já už jsem se trápil, protože můj poslední mentální počin je řezk rychlý. To bylo poslední, co jsem ještě z matematiky chápal, a pak už jsem se jenom modlil, abych přežil do maturity. Čili tady tak končím v tom svém burzovním slovníku a burziánském pohledu na svět, ale můžu vám garantovat, že při té účasti, kterou můžeme čekat, v podstatě svou investici velmi zúročujete. Zároveň tady mám vzkaz pro ty, co si rádi vybírají. Já jim říkám pracovně katalogisté, kteří mají rádi výběr, mají rádi alternativu všeho druhu, trpí tím, že když jdou k jiným volbám, tak jim přijde třeba jenom 15, 20 kandidátních listin, říkají si, to je málo, víc, houšť, ať si trošku počtu, ať si v rodině máme o čem povídat. S přítelkyní máme hezký politologicko-voličský večer. Tak pro vás mám taky dobrý vzkaz, protože evropské volby jsou volbami v podstatě de facto s největším počtem kandidátek, co v republice můžete zažít. Z jednoho prostého důvodu. Oni jsou totiž velmi unikátní a velmi příjemné pro začátečníky, pro nové hvězdy. Protože když byste byli teďka v situaci, každý jste tady v úvozovkách založil nějaký subjekt a chtěl kandidovat, chtěl uspět, byli jste jakoby potenciální stínoví premiéři, tak ve všech jiných volbách musíte mít násobně víc kandidátek. Evropské volby jsou zajímavé tím, že Česká republika je jeden volební obvod, tady všem nám, všude zdejším, přijde čistě stejná nabídka, nejméně, no někteří to nezvládnou ani tak zkompletovat, ale to škodí sami sobě, ale nejméně o 21, většinově teda o nejméně o 21 jménech, a máte tu možnost v podstatě si vybírat velmi pestrého nabídkového souhrnu, tak doslova takové politického kalendáře, protože to samozřejmě láká nováčky, láká to alternativy všeho druhu, můžu vás uklidnit, v cizině je to úplně stejné, takže tam jste někdy překvapení, jaké strany se objeví a zkouší usilovat o voličskou podporu, protože zkrátka je to o té 21, je to opravdu stačí relativně fotbalová sestava, protože v krajských už to máte 14 různých kandidátek, respektive 13, Praha je má jindy o dva roky buď dříve nebo později, podle toho, jestli jste optimista nebo negativně založený člověk. Když jdete do obcí a byli byste stínoví premiéři a řekli prostě budeme všude, no tak dáváte de facto 7000 plus nějaká to stovka kandidátek, takže samozřejmě máte v tu chvíli úplně jiný nárok. Sněmovní 14 různých kandidátek. Neboli tady je to pro politiky svůdné, protože opravdu dáváte dohromady jeden list. Čímž ale ta nabídka zase bývá velmi pestrá, takže se připravte na velmi zajímavé čtení. Je opravdu z čeho vybírat. Takže to je pro katalogové voliče. No a pak samozřejmě tady mám, teď nás je určitě víc, voliče turisty, ne, že by v úzovkách po každé měnili stranu nebo se stěhovali před každými volbami jinam, aby si to užili a poznali jinou volební komisi a jinou volební místnost. Ale určitě si spousta lidí říká, paráda, bude pěkně, úplně úžasná příležitost. A jak to zkombinovat s volbami? Mám pro vás dobrou zprávu. Složte si hezky, pěkně, úhledně volební lístek, jenom abyste to měli pro informaci, ve volební místnosti vám, když tak pak dají repete. Do kapsy, vemte si občanský průkaz, vyberte si svůj nejoblíbenější lokálku nebo prostě nejoblíbenější destinaci tuzemskou. Vyjeďte si třeba na Jižní Moravu kouknout, jak už roste víno. Najděte si první volební místnost a můžete volit i tam. Nebojte k nám, tam je krásně. Moc hezké volební místnosti mezi Jizerkami, Lužickými, Krkonošem a Českým rájem. Taky nádherné, taky ideální pro volební turistiku, ale zkrátka zase trochu optikou nadhledu jenom chci říct, že kouzlo těchto voleb je, že můžete volit kdekoliv na území České republiky. Jen řeknu těm, kteří by měli špatný kompas, nedej bože, nebo padla mlha někde na Šumavě či Novohradkách a stáhlo vás to do Rakouska, můžete volit i tam, ale rakouské kandidáty. Potažmo, kdyby zase někde prostě na Blatech u Břeclavy padla mlha a dostali jste se buď do Rakouska nebo na Slovensko, nebo z Krkonoš se šupajděli do Polska. Zase paráda, můžete volit, budou s tom mít radost, budete pro ně velmi exotický návštěvník, ale tamnější, zdejší kandidáty. To znamená to jenom tolik, ano, ano. To mě zaujalo teď, takže voličským českým průkazem můžu jít do Rakouska? Můžete a s občankou, ale budete volit, budete si muset vybrat z rakouských kandidátek. No, rozumím,
nechali, no, ale můžete. Jako na ten můžete. Papírek od svého ano, bydliště, ano. Mě nechají volit. Ano, protože to je opravdu, vlastně tady se drží logika, a když vlastně v 79. byly ty první přímé volby, tak ta úvaha byla, když evropské, tak evropské, proto se vlastně sjednotili jednak, relativně sjednotili, přiblížili se sobě volební systémy, že se volilo vlastně všude poměrně, to je taková atypičnost, jinak všude tisíc variant. A druhé privilegium hnedka bylo, že můžete opravdu k jakémkoliv členském státě Evropské unie volit, ale jediná svízel je, že nemůžete volit své, že byste si tam dovezli své volební kandidátky a řekli, tady mě to pěkně zúřadujte, tady je to naopak hezký a bude to tady slušet tomu, tak to ne, tam vám řeknou, ano, můžete volit, ale z nabídky, já nevím, 30, 40 podle toho, protože tam taky padá hodně těch kandidátek, taky chodí velmi tučné volební obálky do schránek voličů, takže můžete s tamnější týmy. A dokonce i velmi exotický destinací, protože vím, že dokonce byl, teď si nespomenu na jméno, ale byl nějaký nadšenec, který se rozhodl, že bude vybírat zásadně exotiku, takže v příležitostech, že vím, že byl nějakých francouzských zámořských územích a podobně, ale teda byl jenom překvapený, že jako je paráda, že to je hezký, si to spolu s dovolenou, je to nádherný zážitek, vypadá to velice exoticky pod palmama v mlžných lesích, ale volil francouzské kandidáty. Ale zatím neměl nikdo touhu jim to tam rozbít ze sousedních států, ale jinak je potom řada zemí typu České republiky a podobně, kde opravdu v podstatě ono se to zaeviduje, započítává se to a vzájemně si jakoby kontrolují tu identitu, ale ono upřímně řečeno, to je v řádu jednotlivců. Jo, já rozumím, jo. Že asi kdyby to bylo větší ale... množství, tak by se to začalo řešit nějak No. Tam byla úvaha, že jednou přijdou elektronické volby a podobné věci a dneska se zjišťuje, že ono s elektronickými volbami teďka raději opatrně. Tak ono se hlavně mluvilo o tom, že se sjednotí systém těch voleb, že napříč zeměmi byl jeden systém voleb do Evropského parlamentu. Přesně tak. Plus se mluvilo i o tom, že by byl jeden den, Jenže pak samozřejmě se objevil argument, protože tady je ta zvláštnost, že my vlastně budeme čekat až opravdu v podstatě asi do půlnoci, možná první, druhé hodiny ranní v pondělí, kdy se teda dovíme výsledky naše i teda dále unijní, protože že ho čekáme, až vlastně dovolí Itálie a některé státy, co tradičně volí v neděli, jenom s tím rozdílem, že teda Italové volí opravdu hodně, myslím, že do 10. večer, takže to je jako ta typičnost. Ale potom zase někteří argumentovali celkem logicky, že říkali, v momentě, jak jednotíte všem ten volební den, tak to dopadne logicky tak, že 2/3 z těch zemí budou volit v jiné dny. Čili vám ve výsledku přijdou ještě méně lidí vám přijde, než vám chodí běžně. Protože v podstatě, vidím to i u nás, jsme hodně zakódovaní za tím pátkem a sobotou, že už se tady dlouho vede debata, že by se to zúžilo na jeden den, že by třeba byl pátek, nebo že by se naopak udělal právě nějaký pracovní den, aby všichni měli tu dostupnost a zatím ta debata se vede a v podstatě se drží pátek, sobota. A v mnoha zemích to je vlastně zase naopak, kde je ještě hodně ta tradice jakoby kostela, tak je to zase hodně nedělní záležitost, někteří mají zase soboty odpoledne, takže proto ten, někteří dokonce už volí ve čtvrtek, protože to byla taky debata, že by se třeba zúžilo do čtvrtka, ale de facto to by ocenili asi tak jakoby Irové a mám pocit, že Litva a jakoby to Pobaltí, ale v podstatě ostatní to relativně míjí, takže zatím se vypadá, že se bude pokračovat v tom stejnomenem. Navíc někde je to ještě opentlené tím, co my třeba nemáme, že s tím mají spojené třeba komunální volby, takže ještě tam vlastně dopočítávají jiný typ voleb, jiný řád voleb, ale ta součinnost tam prostě je a to zúžení taky. Takže zatím doporučuju prostě tento víkend využít pro tuzemskou turistiku, ale je to optimální, je to jiné, je to hezké, je to netradiční, je to hlavně velmi praktické, protože asi se vám už mnohokrát stalo, že člověk dlouho nic neplánuje a bůh a pak to vyjde, že zrovna v ten moment něco řešíte. A když budu vycházet z výzkumu, tak téměř 40% české populace zrovna v tu dobu, den předtím chtěli jít a zrovna v tu dobu někam museli jít a něco museli zařizovat. To je vždycky totiž takové to nejhezčí, jak je ta nádherná stylizace, jak voliči sami na sebe nazírají, takže když najednou čtete ty průzkumy, tak samozřejmě každý druhý volič čte velmi detailně program a rozhoduje se velmi detailně podle programu. Posléze se podívá, kdo je lídrem, ale není to pro něj důležité. Dlouhodobě se o to zajímá a sleduje to a udělá vše pro to, aby těm volbám mohl jít pouze a pak tam jsou opravdu nejfatálnější důvody, proč se nevydal. No pak realita je taková, že položíte jiný průzkum a dozvíte se, že ještě dneska vlastně 40% populace vůbec netuší, že nějaké evropské volby budou.
Jo. Takže, ale tohle teda je aplikováno na všechny typy voleb, prezidentské, sněmovní, krajské, komunální, nevyjímaje, senátní, ale ty výsledky taky znáte, prostě velmi razantně klesají. Ale zase, ať vás v tom v uvozovkách úplně neutopím, tak jsem chtěl jenom uspokojit mezi vámi ty, kteří jsou turisté, s voličským průkazem, respektive s občankou a volebním lístkem. I vy máte tu příležitost tu republiku projet a všem ukázat, jak vypadá jeho český volič a jak se správně volí kdekoliv v rámci republiky, kde vás napadne. Potom, když jsem se vlastně na to jakoby díval tou optikou, když jsem si, já jsem si fakt zkusil položit jakoby otázku, když se člověk na to bude dívat velice racionálně, tak co jsou takové pohnutky, proč za to stojí o tom přemýšlet, proč za to stojí se tam vydat, proč ty volby mají smysl. Protože stále jsou trošku popisovány jako taková popelka mezi tuzemskými volbami. Upřímně řečeno, jsou velkou výzvou i pro nás, protože ono se ukazuje, že velmi umí racionalizovat vlastně politickou kulturu a tu, i tu tuzemskou, protože co vlastně volební období, tak vidíte, že ti europoslanci se více profesionalizují, protože když vejdete do Evropského parlamentu, tak to je taková svého druhu novodobá babylonská věž. Já tomu vždycky říkám, že to jsou takové prožitky, které já jsem měl poprvé, když jsem odevzdával jako OSVČ daňové přiznání na prvním finančním úřadě, tak takovéhle podobné pocity jsem měl, když jsem hledal střídavě, kde to mám podat, jaké razítko mě chybí, jaký formulář mě chybí a pobíháte od čerta k ďáblu. Tak tohle jsou často první pocity europoslance nováčka, který vstoupí do Evropského parlamentu v Bruselu, do toho konglomerátu velmi podobných budov, to je záměr, a velmi anonymních nenápadných cedulek. Proto, jak říkám, vy jako vysokoškoláci máte obrovskou výhodu, protože kdo se orientuje ve vysokoškolských budovách a zvlášť na studijním, tak a ve všech povinnostech a ve všech razítkách a doplňujících formulářích, tak nějaký Brusel, přátelé, to už je potom jenom stará známa. Jenom vezmete index, kompas a jdete. Ale abych se vrátil zase vážně jakoby k tomu tématu. Je to obrovská škola v tom, že tam si uvědomíte, jak je potřeba jakoby profesionálně vystupovat. Jak je jednak potřeba, aby ta národní delegace, ta 21. spolu mluvila a byla schopná uznávat něco jako národní zájem, nebo státní zájem, nebo zájem voličů, to je jedno, jak se to doplníte, ale něco, co prostě vás identifikuje s domovem a tématy vašich voličů, vašich firem, vaší ekonomiky, vašich představ, vaší daní, vašeho sociálního nějakého nastavení. Jak je důležité aspoň jeden dobrý, jeden světový jazyk dobře ovládat, ostatní už se dá donahnat, ale jeden je výhodou a hlavně, když budete přemýšlet o svých europoslancích budoucích, jak je důležité, aby uměli zvládat stres a hlavně, aby uměli síťovat, aby uměli se domluvit, aby uměli vyjednávat, aby uměli vytvářet partnerství politické. Tyto volby to bude ještě o to důležitější, protože už teď se dá předjímat, že Evropský parlament bude neuvěřitelně pestrý. Neuvěřitelně roztříštěný, protože už teď se ukazuje, že voliči v mnoha evropských zemích budou hodně vyvažovat, budou hodně volit alternativně, budou volit spíše střední a středně velké, někteří i menší politické strany, nebo už to nebude tolik o dvou barvách, jak to často bývalo, neboli tentokrát i Evropský parlament bude mnohem duhovější, mnohem pestřejší, ale také mnohem roztříštěnější, mnohem hádavější, ale nutno dodat, rovnou říkám, pro nás to není úplně špatně. Pro nás je to poměrně výhodné, protože když se podíváte optikou velikosti země a početnosti, lidnatosti země, tak my jsme středně silní. Jo. Optimisté by řekli, že jsme v té druhé polovině už u těch silnějších, ale od středu výš. Pesimisté by řekli, že držíme přesně střed, ale mám jednu obrovskou výhodu, že jsme středně velká země, ale jsme poměrně lidnatá země. Takže čím vlastně kuriozně jsou rozdělenější instituce, tak tím pro nás výhodnější, protože v tu chvíli dokážeme dostávat na svou stranu právě ty středně velké země a v tu chvíli ta Evropská unie je uměřenější a je jakoby mnohem více ekonomizovanější, neboli mnohem více dotahuje právě takové ty liberalizace služeb, liberalizace obchodu, posílení práv spotřebitele, protože našimi přirozenými partnery jsou země typu Nizozemí, Dánsko, abych typově vybíral, pobaltské státy. A
Dlouho to byla Velká Británie, teď právě bude přicházet nová situace, že se budou v podstatě hledat noví partneři, nová náhrada za Velkou Británii. A obecně se dá říci, že bude vznikat situace jakoby aliance středně velkých. A vy máte dvě možnosti. Buď tam vstoupíte a začnete aktivně vyjednávat a prosadíte si s velkou pevností mnohem více než v minulých obdobích, než minulých 15 let. Jste měli šanci, protože z začátku to bylo vůbec o starých a velkých zemích. Potom to dlouho bylo spíše o velkých zemích a aktivních menších zemích, kde my jsme dlouho poměrně pospávali a učili se a rozlíželi se. To se změnilo až to poslední pětiletí teď, kdy už se ukázalo, že opravdu jakoby Česká republika, když chce, tak dokáže prosazovat poměrně dost a dokáže dostávat ty lidi i hodně vysoko do těch rozhodovacích institucí a že dokáže fungovat i občas právě jako zastánce plácnu českých řidičů, kamionů, některých českých rodin, některých českých podnikatelů, kteří se prostě dostali do svízelných situací v rámci Evropské unie. I to je nová poloha v podstatě europoslanců. Neboli když si třeba říkáte, podle čeho, když už jsme vyřešili, kdy, proč to má smysl, že si hodně můžete vybírat, tak jenom vřele se přimlouvám, až si budete vybírat, ať si vyberete kohokoliv, už vůbec bude bohulibé, když vyrazíte. Na to, když ještě někoho strhnete, tak to je opravdu už hodno poklony, tak jenom doplním, zkuste si vybírat, vyplatí se to i podle schopnosti toho člověka zvládat stres, umět se zorientovat, ideálně ovládat jednosvětovou řeč a hlavně mít schopnost opravdu lobovat, získávat partnery, budovat partnerství, že během těch 5 let to už zase není úplně tak krátký čas, abyste něco nedokázali, neprokázali. Zvlášť, jak říkám, s výhledem toho, co nás čeká Evropskou unii, zvlášť té práce bude hodně a těch příležitostí ještě více. Takže tolik k tomu. Jen doplním, ano, slibuji jenom jednu drobnost, ještě jakoby takovou vedlevoličskou, pokud byste někdy měli příležitost stážovat, oskoušet si to, jít se tam podívat, oskoušet si třeba asistenství, i třeba na limitovaný čas, vřele doporučuji, určitě to udělejte. Je to úžasná zkušenost k nezaplacení, která vás neuvěřitelně zocelí jednak v jednání s úřady. To je, to pak opravdu zvládnete téměř jakýkoliv úřad, oběhnout, zorientovat se v něm, prosadit si svou, nebo přinejmenší nebýt usmíkán. A zároveň je to neuvěřitelně hodnota i právě té zkušenosti lobbingu, vyjednávání, vůbec čtení toho druhého partnera. Ale promiňte, už jsem jedno velké oko. Já mám takový dvě otázky. Nejdřív, když teď bude ten parlament rozčištěnější, jak jste říkal, nebude to mít horší vliv na Brexit? Kuriozně nutně by. Takhle, všichni vám řeknou, že v podstatě ne, že už je relativně upečeno. Realita samozřejmě bude, že se začnou objevat jednotlivé smlouvy, které si nikdo moc příliš neuvědomoval, že tam ještě jsou, že mají nějakou účinnost a dojezdy, takže určitě to bude složitější. Jediná výhoda je, že Britové na tom budou taky velmi jako komplikovaně, protože jak sami se neuvěřitelně dokázali rozstřelit a roztříštit do neschopnosti cokoliv si pojmenovat a ctít to, tak se budou i velmi složitě dohadovat, jak uvnitř se Skotskem a Severním Irskem, tak navenek ve vztahu k Evropské unii, co teda zůstává, nezůstává, co je výhodné, co není výhodné. Nějaká forma si celní spolupráce tam stejně bude, protože ono pak se ukáže bez těch příkladů, že prostě pro ekonomiku je to zajímavé a důležité. Samozřejmě pro Brity tam znamená B, ale ve výsledku jestli pak ten odchod měl smysl, protože když jste v nějaké formě celní spolupráce, tak stejně v podstatě přijímáte a neovlivňujete. Takže to je ve výsledku horší situace, než to baráku být a pokoušet se tam dělat speciálně s vahou Velké Británie, pokoušet se tam prosadit si svou. Ale ta rozstříčnost bude hodně náročná vůbec na politickou kulturu, jakoby na to najítí něčeho společného důležitého. Ale bude nesmírně důležitá i z toho titulu, že si myslím upřímně, že tohle období nás teďka prostě čeká, že třeba dalších 10-15 let prostě takhle ty parlamenty jednotlivých členských zemí a tím pádem logicky Evropský parlament budou rozmanité. Vidíte teďka de facto na těch volbách, že tam, kde dříve vítězily 2 strany, 3 strany, dneska jich je tam 5, 6, 7. Čili myslím si, že to je taková poznaná nutnost, jo? Že já tak trošku si to říkám zase slovy českého klasika Jary Cimrmana, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno. Neboli myslím si, že i pro české politiky to bude užitečné v tom, že nejen premiér, ministři, náměstci, ale v podstatě i poslanci a primárně europoslanci se budou v podstatě učit orientovat
a vyjednávat a získávat pozice pro sebe a pro svou zemi právě v tom velmi rozmanitém prostředí těch stran, které se budou velmi složitě domlouvat, mimochodem i ty protestní, protože vidíte, že ten protest funguje do momentu sestavání volebních kandidátek, pak si tam sednou a stejně tam začne fungovat logika národa, jako logika těch stále těch tradičních hranic a nějakých tradičních zájmů. Takže náhle uvidíte, že Lepenovci prostě budou mít velký problém se dohodnout s ligou, protože rázem to bude francouzský zájem versus italský. Ale to nám vlastně kuriozně pomáhá, kuriozně nahrává. Pokud budeme mít opravdu lidi, kteří se vyznají a od prvního momentu v podstatě přijdou a začnou vyjednávat, síťovat, představovat se, získávat témata, pokračovat na rozdělené práci, tak v tu chvíli to je hodně zajímavé. Jo, že pro nás vlastně tohle není úplně špatná varianta. Pro nás by bylo nejsložitější, kdyby relativně zůstal jednobarevný Europarlament, vyhraněné, relativně neměné národní delegace a byla tam velká vůle vlastně dohledat tu dohodu pouze na těch velkých a větších zemích. Tam by se opravdu země typu Česká republika, ale nakonec i to Rakousko, ale dokonce v některých případech už se stávalo, že právě třeba i to Dánsko, Nizozemí, to znamená země, které jsou tam opravdu jedna zakladatelská, jedna z první přicházející, tak i ty byly obcházeny. Takže tohle to rozdělení sil úplně špatně není, protože sice budou něco jako francouzské zájmy, ale i vlastně ta Francie si bude muset dlouho vyjednávat mezi sebou, jak to přijmou Lepénovci, co na to Macronovci, co na to nově příchozí, co na to další, jaká je domácí situace. Takže bude to hodně o trpělivosti, ale tentokrát možná velmi výhodné nebo rozhodně výhodnější pro ty středně velké. Pro ty právě takové ty dvacítky. Jo, protože jinak, když se vlastně podíváte na ty změny po Británii, po odchodu, tak kdybychom to vzali úplně jakoby na čisté počty, tak vlastně nejvýhodnější je to pro Polsko a Španělsko. Ty nejvíce posílí. Přibudou jim europoslanci a samozřejmě logicky tím, že jsou de facto z těch nejlidnatějších v té druhé lize, tak automaticky zájmy posilují. Ale Španělsko je mimochodem krásná ukázka toho, jak vlastně Španělsko dokázalo velmi dobře vyjednat eurodotace, kdysi rozvojové fondy a to bylo vlastně všechno. Od té doby je tam sice početná delegace, ale sami zkuste si vytanout na paměť, kdy něco Španělé vlastně nasadili jako téma. A mají určitý handicap, že vlastně tím, jak oni jsou pasivní, tak vlastně blokují ještě takové Portugalce, kteří v našem pohledu jsou hodně zajímaví, protože jsou vlastně velice podobně to velká země. Lidnatostí také dost podobná, ale oni jsou de facto vyautovaní, protože tam nemají ty partnery. Jo, proto pro nás kuriozně, vlastně, když zůstanou aktivní ty středně velké státy a do toho ideálně by zůstali aktivní a posílili svou aktivitu Poláci, tak pro nás je to příležitost prostě se občas skočit jakoby vejš pro jiné téma a prosadit si svou. Ale stejně je to stále postavená logice, která nám nahrává, že jak jsme uprostřed, tak prostě my musíme ty tykadla mít na všechny směry a v podstatě být schopni vyjednat úplně se všemi partnery. Protože do značné míry pro nás už se ukazuje ta praxe, není téma, které by nás nezajímalo nebo které by nemělo dopad pro naše životy. Protože vemte si i technologicky věci vesmírného rázu a jak se popisují, jak se vpisují do ekonomiky a na růstu naší ekonomiky a hlavně technologií našich firm. A v podstatě můžete říct, že námořní témata nás míjí jako kontinentální zemi, ale poslední roky ukázaly, že také zdaleka ne. Že ono to od toho moře do té České republiky není příliš daleko. Takže v podstatě v jakémkoliv tématu se najdete, ale v tom ohledu zase, pokud jste negativně naložení, řeknete uf, potěž pánu, to bude práce, pokud jste jenom trochu pozitivně naladěný, řeknete výborně, to je výzev. Tam se najdeme. Takže i do toho má smysl nahlížet. No a já možná, protože vidím už jako psychologicky a na vašich očích, a nejen na očích některých, že ideálně završit, tak jenom, protože to taky padá otázka, kde je vlastně nějaký charakteristický volič, a sám jsem zvědav, jestli se to letos změní, tak upřímně řečeno, zatím je to o trochu, kdyby jsme ho popisovali, tak je to více žena. Jemně, ale je to více žena. Obecně se zase začíná vracet situace, že ženy chodí víc k volbám. Je to zajímavé, tady byl taky určitý výpadek a teďka se dá říct, že vlastně ženy se tak trochu vrací, jak kdyby šly cestu svých prababiček, protože Československo, na to buďme pyšní, speciálně my čeští muži, a pevně věřím, že české ženy jsou na to už dlouhodobě pyšné. Vlastně Československo bylo jedna z prvních zemí vůbec na světě, která zavedla
zavedla všeobecné volební právo, tedy i volební právo pro ženy. A nutno dodat, sice pravda, za první republika byla účast voličská povinná, ale fakticky nebyla sankcionovaná, ale opravdu už tehdy byly dominantními voličkami, o trochu více chodily ženy. To se udrželo vlastně, dokud byly svobodné volby, pak teda v úzovkách všichni chodili, všichni, ale povinně a kontrolovaně a pro jednu kandidátku. V 90. letech u prvních voleb to bylo půl-půl, pak začaly kuriozně chodit více, o trochu více než muži a posledních 10 let se to zase vrací do té jakoby trochu prvorepublikové logiky, že když by prostě pánové jste chtěl poznat nějakou atraktivní, rozumnou, disciplinovanou ženu, tak si stoupněte předvolební místnost, chodí jich víc než mužů. Jo. Kdybych to měl takto v úzovkách zjednodušit. Ale zkrátka ženy jsou v tomhle disciplinovanější, někdo by řekl zodpovědnější, ale zkrátka jsou, chodí víc. Potom je zajímavé, co do toho promlouvá velmi napevno, tak vzdělání. Prostě od maturity víš, čím více, tím houšť dotyční chodí, neboli vysokoškoláci, středoškoláci jsou častějšími hosty ve volebních místnostech, častějšími voliči, než jejich kolegové nebo sousedé, kteří mají nižší, či do maturity nebo maturitní vzdělání. Platí náboženský rozdíl v podstatě není moc zásadní, protože ono bylo aktivních návštěvníků kostela, čili ono se to už do toho tolik nepromlouvá, ale obecně chodí také o trochu víc. Zajímavé je, to je fenomenální, protože vemte si, jsme obklopováni počítači, mobily, moderní technikou všeho druhu, ale jedna věc se nezměnila té společnosti. Že dřív se říkalo kostel, postel, škola, dneska už platí na vysloveně postel, škola, neboli zjednodušeně řečeno rodiče chodí více. Je zajímavé, že jak mladí lidé najednou začnou mít potomka, začnou mnohem více chodit k volbám. Že zkrátka tam naskakuje ta optika typu co já, ale aspoň pro své děti. Jo? A tohle platí univerzálně, když se podíváte od prvních voleb, zjednodušeně v úvozovkách poloviny 19. století, v prvních zemích až do dneška tato rovnice je neměnná, zůstává nespochybnitelná i v čase Facebooku v úvozovkách. Potom, co se týče věku, a to je podle mě jako důležité vysílání v úvozovkách i pro jako mladé voliče, zatím dominují starší voliči ve volbách. Neboli, když to srovnáme na prarodiče, rodiče, nejmladší, tak jenom, a jsou to jako docela šílené počty, a taky mimochodem tam vidíte nádherně tu stylizaci těch lidí, protože mezi prvovoliči přibližně do 30. roku života z 10, když to budu brát vždycky na těch 10, co mají volební právo, tak přijdou 2,5 voliče v úvozovkách. Od 30 do 45 to skočí dramaticky, asi na 3 až 3,5, někdy u některých voleb až na 4. A fakticky ten skok je největší u těch v podstatě nejdisciplinovanějších, u našich babiček a starších rodičů, neboli od věku 65 až 60 to skáče na 6 až 7 z 10 voličů. Neboli tím chci říct, že samozřejmě tomu se uspůsobuje i politika. Prostě politici jsou v tomhle také velice racionální, proto mimochodem to je taky odpověď, proč řada politických stran vlastně mnohem víc cílí na důchodce. Vymýšlí programy a priority pro starší. Protože sází na ty věrné, pravidelné, loajální, disciplinované voliče. Čili řeknu to takto, čím víc chcete, aby jakoby nejen Evropská unie, ale Česká republika pamatovala na mladší, aby nebyl to jenom svět pro starý, když budu citovat film a knihu klasiku, tak samozřejmě tím mít prostě k volbám, tím houšť. Ono se to zdá, že to nemá dopady, jo? Ale já dám vždycky příklad, který jsem zažil, nejstaršího státu na světě, a to je Florida, kde prostě tím, že je tam hezky, teplo, žádné výkyvy, sjíždí se tam seniori celé Ameriky a nejen celé Ameriky, přibývá jich a náhle vidíte, jak se to do té politiky promlouvá a propisuje, jo? Protože tam náhle mizí školky, vyžití pro rodiny s dětmi, z bazénů pro děti nebo pro všechny generace se stávají uzavřené bazény a wellness zázemí a wellness resorty pro seniory.
zakazuje se v některých lokalitách výskání, protože prostě pro seniory ruší. Jo, ono to jde velmi, velmi plíživě, ale pak najednou přijdete do prostředí, které v podstatě pro určité věkové skupiny je téměř nepřípustno, nepřátelské, nevhodné, jo, ta sympatie tím směrem nejde. Nekreslím to, ale není to tomu tak daleko. Jo. Já vždycky, když začínám jakékoliv semináře se studenty v oblasti politického marketingu, tak vždycky začínám tím, že říkám, podívejte, pro mě první šok byl, že když jsem začal kdysi studovat politický volební marketing, tak jsem si myslel, že se to dělá pro toho zodpovědného intelektuálního voliče, který si všechno poměřuje a testuje a porovnává. A vždycky těm studentům říkám, přátelé, včetně mě, všichni, co tu jsme, tak my jsme extrémně nelukrativní, nezajímaví pro politiky, protože my jsme neuvěřitelně drazí. Protože poměřujeme, ptáme se, testujeme politické strany, jo? Nevím, třeba jste unikát, ale když ve svém okolí se podíváte, kolik lidí vlastně nějakým způsobem, koho už volili, nebo poměřovali, nebo jak volili v jednom typu voleb a jak volili zase v jiném typu voleb úplně zcela jinak, to je všechno pro ty politiky poměrně drahá záležitost, jo? Protože pro ně je to tak trošku hypermarketové uvažování. Jo? Oni mají rádi toho člověka, který už instinktivně běží za těma svýma oblíbenýma sušenkama, těch se drží a nepustí. My jsme pro ně jako nepříjemní, protože polovina nechce sušenky a druhá polovina tam furt licituje a říká si, jak jsem měl tyhle ty sušenky, ale tyhle sušenky vypadají zase mají úplně jiný formát, ty budou strašně dyja, to bude perfektní, úplně jiná, úplně páječná, do toho nějaká vložená, překvapená jedinečnost a je to pro ně problém. Tím jenom chci říct, teď jsem odskočil, ale ono do značné míry to vidíte i na těch evropských volbách, nejen v tuzemsku, že pokud bude dál platit ta úměra, že vlastně dlouho některé generace nechodí a přichází až starší ročníky, tak i ta politika se vlastně posune do téhle optiky a do těchto témat. Takže to je taky trochu o tom, jak chcete moc svět pro starý. A kde to stáří začíná, jestli 18. rokem života, anebo až 65, 70 výš. Protože to samozřejmě se do toho promítá a dá se očekávat, to si nenalháváme, že kdyby najednou přišlo hodně mladých, hodně prvovoličů, hodně středně starých voličů, tak ty politické strany zase se vrátí. Jo, velmi rychle se začnou posouvat zase k tématům typu rodina, dítě, mladí začínající v kariéře, životě, nákladech, bydlení. Jo, vidíte to mimochodem a slibuju to už je formou poděkování a závěru, ale vidíte to velmi dobře i na otázce bydlení. Prostě kdyby docházely věkové skupiny 20+, masivně k těm volbám, tak se to mnohem razantněji řeší. Nedostatek bytů a jejich drahota. Teď se o tom mluví, všichni to vnímají jako problém, každý na to má názor, ale v podstatě zatím jenom se mluví a voda teče. Protože ti klíčoví jsou, je to nehezky řečeno, už majitelé bytů, často samodůchodci, nebo v domově důchodců, anebo vlastně starší rodiče, kteří jasně říkají si, hele, chtěli bychom, aby naše děti jednak měly se dobře, měly zázemí, ale tak to nějak, když tak ještě tak rodině vydržíme a vyřešíme. A ty politici řeknou, fajn, tak to necháme až na příští volby. Takže je to krutá realita, ale spousta marketerů by se takhle proti vám řekl, sedlo a začali se vás ptát ne typu, co vás zajímá, co vás trápí, ale začali by se ptát na vaše rodiče a na vaše prarodiče. Co čtou, co poslouchají, co je trápí, co je těší, co by chtěli, protože zatím tímhle směrem uvažují. Takže zkuste strhnout ty nejstarší, to znamená 18+, a zkuste zatočit hlavu politikům a marketérům. Každopádně, pokud se vydáte, tak si to hlavně užijte. Počtěte si, až přijdou ty volební lístky. Můžete aspoň ověřit, jestli jsem balamutil, nebo realita je ještě pestřejší, než jsem naznačoval. Každopádně rozhodněte dobře a každopádně, ať se vydáte jakoukoliv cestou, nejen voličskou, tak ať se vám daří. A děkuju, že jste přišli. Děkuju. A teď jsem si vlastně uvědomil, že byste říkal dvě otázky, já jsem jednu zakecal, ne? No, jednu. Ježiš, tak pojďte, vidíte, pojďte na mě. Tak by spíš na ten volební marketing. Když třeba byly volby do parlamentu, tak už měsíc skoro před těma volbama to bylo všude slyšet. V televizi prezentovaly se strany, vytvářeli kampaně a teď jsou za 3 týdny, no. Jsou volby do evropský a jediný, co jsem jako zatím viděl, tak trošku SPDčko, Piráti a s tam stopkou
a jinak ticho po pěšině. Je to pravda, je to pravda. Souvisí to totiž s tím, že oni opravdu všechny ty strany v podstatě už teďka, samozřejmě to neřeknou otevřeně, ale počítají s nízkou účastí, počítají s tím, že ti lidé, že stejně přijdou v podstatě disciplinovanější, kteří jsou více proevropsky orientovaní, obecně považují důležité chodit k volbám a budou se rozhodovat v horizontu posledního týdne před volbami. Navíc nám čím dál víc narůstá typ voličů, kteří se rozhodují doslova v posledních hodinách. Dneska už třeba 10% voličů se rozhoduje dokonce ve volební místnosti. Mezi určitými volebními lístky to nebývalo. A v podstatě politici zbrojí na to, aby v tom posledním týdnu utrhli co nejvíce voličů. A tak trochu doufají, že to částečně za ně udělají ty televizní debaty. Že si tam budou moc odehrát to téma. Jsou upřímně nešťastní letos politici a jejich marketéři z toho, že i nám z různých dat vychází, že v podstatě voliči se rozhodují kdyby mezi dvěma kandidátkami. Ale je řada voličů, kteří se rozhodují mezi 4-5 kandidátkami. A do poslední chvíle nevědí komu. A ten rozptyl je v podstatě buď mezi alternativními, menšími subjekty, středovými nebo středopravicovými, nebo mezi subjekty naopak velkými, a nebo ryze protestními. Je to zajímavé, tohle nebývávalo. Spousta voličů přišla téměř už od prvního momentu, vytrhla ten první list, nebo druhý, třetí, 27., ale toho svého, a držela ho a neměnila. A tentokrát v podstatě i protest a radikál si vybírá mezi několika protesty a radikály, pak takový, který fandí takovým těm novým tvářím, novým subjektům, nebo těm, dejme tomu, středně silným, tak má až 5 variant. A pak takový, který v úzovkách, když kouká na fotbal, tak fandí jenom prostě Spartě nebo Slávy, v úzovkách těm největším, nejbohatším, odmyslím, tak i ten má třeba 3-4 varianty. Ono je třeba velké překvapení, často to překvapí hodně politiky, to jste teďka udělali bezpečnou věc, teď jak jste nejel na volební marketing, to je. Ale zkusím aspoň tohle, ale to je hodně, hodně překvapivý. Ale mnozí si říkali v minulosti, že vlastně lidé, když se spálí u jednoho, tak se vrátí tam, odkud zešli, odkud přišli. A ono se ukázalo, že často voliči přebíhají a uvažují trošku hypermarketově, že vlastně klácnu. Není to o tom, zklamal mě velký hypermarket, vrátím se zpátky k malému koloniálu, ale najdou si jiný hypermarket. Neboli třeba pro ODS bylo velké překvapení, že velká část voličů jim přešla k sociální demokracii a oni automaticky čekali, jsou utopky jinde. A oni byli poměrně velkém počtu sociální demokracie, protože přešli k velkému subjektu. Tím vlastně, jak začal, jak potom posílilo Babišovo hnutí ANO, tak oni úplně stejně uvažovali, jestli to velký, jdu tam. Jo. A tohle je právě něco, co do budoucna jako jsme zvědaví, co bude dělat. Že to je třeba právě to zklamání z nějaké politické strany, že mnozí si říkají, oni se nám vrátí. Ale oni mají velice často tendenci typu, nové koště mě zklamalo, dohledat další nové koště. Ne, že bych se vrátil k tomu starému, které nějak mě nepřekvapovalo, úplně mě třeba nenadchlo, ale nějak fungovalo. A to je právě proto, to je jeden z důvodů, proč se třeba evropské volby hodně sledují obecně i mezi politiky, protože často dají jako zajímavou zprávu o aktuálních náladách mezi tím náročnějším voličstvem na jedné straně a mezi tím, kdo se jako přihlašuje do soutěže, do dostihu jménem volby budoucí, protože se tam často objeví jeden, dva nové koně, kteří to prostě jdou zkusit. Jo, a v evropských volbách máme poměrně velkou šanci začít. Proto taky spousta opravdu, jak jsem vzpomínal, těch nových tváří a i když padá třeba otázka typu, když bych chtěl začínat politickou kariéru, tak kde? Tak kuriozně si často vybírají prostě ty evropské volby, protože tam ta šance je zabudovat, dostat se tam. Nestojí vás to tolik, protože sice relativně se snažíte oslovit celou republiku, ale tím, že víte, že míříte na menší čísla, tak vlastně buď se vám vyplatí sbírat po drobných, po obcích, po regionech, a nebo naopak zacílit na určitý vyhraněný voličstvo, který když vám přijde v reprezentativním složení, tak v podstatě, když to řeknu blbě, hloupě, zjednodušeně ukluče ostatní čepicemi. Protože prostě přijde počtu buď srovnatelném s velkou skupinou, anebo o trochu početnějším, protože se prostě zvedl. Jo, takže to je právě jako v tomhle je kuriozně hodně důležité jako sledovat vlastně jaká menšina, jak moc disciplinovaná přijde a ta má poměrně hodně velkou šanci oslovit a ovlivnit ty výsledky v těch volbách, protože prostě řada jich nepřijde, protože měla tisíc věcí poté. A pak znáte ty pondělky, typu já tam měl jít, sakra. To je. No a není potom třeba i na škodu, když se tam
9 stran, nebo 8 stran, nebo stát se to může. Může se to stát? Tak, oni se tam mají jednat jakoby za Českou republiku a teď oni se nedokážou domluvit ani mezi sebou a potom se tam mají domluvit jako celé. Souhlasím s vámi, že je špatně, když platí ta druhá polovina, když se nedokáží dohodnout sami mezi sebou, protože pak neprosadí nic. Pokud zůstane předpoklad, že sice 9 různých košil, ale de facto si pamatují, že ten kabát, ta rodná košile je česká, a dokáží se dohodnout, tak vlastně člověk bere, je to mínění lidí, jsou rozdělení, roztříštění, sami pestří, tak prostě i to zrcadlo jménem politika je pestré, mnoha berebné. Jo? To se těžko posuzuje. Protože někteří politici dokáží upřímně řečeno překvapit, že od nich na začátku příliš nečekáte a ono se ukáže, že jsou třeba dříči a jsou hůževnatí. Ale pokud to budeme mít tentokrát pestré, což si myslím, že budeme, nevím jestli 9, já sám odhadu, že ale nejste moc daleko, já si myslím, že nějakých 6-7 tam klidně stran může být, což je do nedávna neuvěřitelné číslo a o těch 9 to není opravdu příliš daleko. A bude to hodně zajímavé, protože to bude hodně odpovídat tomu roztříštění i těch vlastně jiných týmů v tom Evropském parlamentu. Tentokrát to fakt bude velká Babylonie, nejen jazyková, ale i jakoby ideová, politická, protože jak to ukazuje, tak i v těch velmi konzervativních zemích, které spíše volili buď jedny a druhé, tak tentokrát opravdu zvažují taky třeba 5-6 alternativ a pokud to dopadne, tak tam opravdu budou v podstatě protipóly, takový ten pověstný had. Tam bude ta hlava i ten ocas. Samozřejmě tam je nebezpečí, že, jak se často říká, že ty extrémy, ta hlava a ocas se často spojí, hlava kousne do ocasu a máte je pospolu. Tady jediné, rovnou říkám jedním dechem, co jsem měl možnost nakoukat, že tam hodně funguje to národní prostředí, které to hodně štípe. Že jako teďka se vlastně bijou všichni prsa, že tam budou liberálové, nebo že tam budou naopak radikálové, nebo že jdou rozbít Evropskou unii, nebo naopak že jdou udělat superstát, nebo že budou všichni zelení, ale ta realita je tam potom, že se začnou dělit typu, tak ty jsi Portugalec nejprve, ty jsi Němec, ty jsi Litevec, ty jsi vlastně Ir, a pak přichází to B. Ale výhoda je, že můžete získat, když na to jdete podobně, právě přes ty témata, jo? Třeba spotřebitelský, když si řekneš, hele, teď my si rozumíme, jsme ze středně velkého trhu, víme, jaké to je, když v tom segmentu ekonomickém funguje třeba jenom 5-6 firem, nikdy to neprospívá, pojďme to řešit. A najednou vidíte, že vám na to mnohem víc slyší právě třeba ten Nizozemec, Dán, Ir, než upřímně třeba Němec, Francouz, Ital, Španěl, protože to jsou prostě trhy mnohonásobně větší a hlavně když si řeknou, no ale my to vyvážíme, že jo. Takže my chceme co nejjednodušší a nekomplikovat, jak vy kupujete, to už je vaše věc. Takže tam se pak vyplácí potom jako i přepnout, nechat si tu jazykovou, tu národní, tu jakoby ideovou, ale zároveň hned si říct typu, já tam jdu jako zákazník nebo jako obchodník. Jo, já tam jdu jako podnikatel nebo naopak zaměstnanec státní nebo velké instituce. Já tam jdu jako exportní ekonomika nebo naopak ekonomika, která v podstatě je uzavřená a vyfunguje a vystačí si sama. Jdu tam spíš jako ekonomika s ekonomickou přidanou hodnotou, nebo tam jdu spíš jako konzervativní ekonomika, která spíše dává důraz na zemědělství, menší firmy a tak dále. Tam najednou nacházíte společná témata. A samozřejmě ještě tam potom je velká hranice, to vidíte, mezi severem a jihem. Mentálně, ekonomicky, daňově, sociálně, eurem, kdo na koho platí, kdo na koho, kdo to dotuje. Jo, to je. V tomhle ohledu my jsme trošku atypičtí, protože jsme sever mentálně, ale využíváme toho, že jsme mimo eurozónu, takže tam jako fungujeme velmi jako středově, vyváženě, tam si rozumíme s Dány, se Skandinávií, která je v tomhle spíše skeptičtější, a donedávna s Británií, protože to prostě byly ekonomiky bez eura, ale samozřejmě úzce kooperující s eurem, s eurozónou. No. Ale si byl, rozumím, nejhorší je opravdu, jak se říká česká soda, přetáhnout se do basketbalu, neboli ukrást vám oběd, to se neodpouští. Jo, takže rozumím, jdu do sebe. Ještě jednou děkuju za váš čas a trpělivost.